Hlavním rozhodčím dnešního utkání je pan Miloslav Nohák z Mníchova. Skončilo utkání do 8. kola České fotbalové ligy, v kterém jsme dřív porazili Baník Most 1-0. Brankou, kterou... střelil v druhém poločase Havránek. Thank you.
domácí mrtvé rozhodnout a vagónu zastaví pán.
Náhradníkem do Franky je drát Jiří, trenéry družstva Šmark Damilán a asistentem Letuši Jozef. Minutě na 1-1 vyrovnává stav utkání hráč číslo 9 Miráčko Petr. SC Agro Turnov, SK Roudnice nad Labem 1-1.
už je to tady. 22. minutě druhého poločasu. Děkujeme. Zvyšuje hráč číslo 3 Zdeněk Bubán. Za utkání 4-1 pro FC Agro Turnov. Krásnou brankou Zdeňka Bubáka. Stav utkání 1-0.
V 11. minutě zvyšuje Láďa Svoboda na 2-0 pro Turnov. Na 2-1. Branku střelil v 71. minutě hráč číslo 9 Mikuláš. Skončilo utkání 25. kola České fotbalové ligy mezi domácím FC Agro Turnov a SK České Budějovice B. Zvítězili jsme 3-1, když branky střílili v 7. minutě Zdeněk Bubák. Vamos, vamos, vamos.
Thank you.
Thank you.
20. minutě se Turnov ujímá vedení brankou Lubíra Havránka. Stav utkání 1-0. Dostal žlutou kartu hráč Lokomotivy Kladno číslo 4 Kriáčkyně.
Končilo nám utkání předposledního kola České fotbalové ligy mezi domácím FC Agro Turnov a Lokomotivou Kladno. Turnov vítězil 5-1, připsal si další dva body. Vytlaž to Béňo! Ej, tak kluci! Get it.
Dobrá! Hamba!